Máš? Ne, to byl kapr. To byl kapr, se ti urval. No, já musím jít si dát rybu. To je to byl... Aj. Já se ti... Pořádně na háček. Děle, to je slabý háček. No to nejde. No. To nejde. Nerozčuluj se. To nejde. Já jsem myslel, že to půjde lepší, no. Kdyby to bylo plechový, tak to půjde. Tady máš šílej, tak půjde do dřív. Takhle to obrat. Vždyť ona se neuměl ani trefit. Ale to je těžký, dědo. To je těžký. A jak by šlo víčko od piva? Co jo, to by šlo krásně. Tak podívej se, nemáme tam žádný.